Vítam vás pri našom ďalšom podcaste, ktorý bude tentokrát opäť formou rozhovoru. Zdraví vás úderná dvojica Vilko a Práža. Čau, Luky. Ahoj. No a medzi nami tu dnes vítam aj bývalého vynikajúceho futbalistu a aktuálneho manažera Příbramu Pavla Horváta. Dobrý deň. Dobrý deň. Myslím si, že nášho hostia netreba nejak špeciálne predstavovať, no nedá mi nespomenúť jeho úspechy. Pavel Horvát je štvornásobným víťazom Českej najvyššej súťaže, šestnásobným víťazom Českého pohára, zahral si v skupinovej fáze Ligy majstrov Európskej ligy, 19-krát reprezentoval Českú republiku a taktiež sa zúčastnil majstrovstie Európy v roku 2000. Jednoducho skvelá kariéra a ja som rád, že si môžeme s pánom Horvátom dnes pokecať o jeho kariére, ale aj o futbale samotnom. Takže začnem prvou otázkou, keďže situácia vo svete stále nie je veľmi priaznivá, nedá sa mi to neopýtať, ako ste zvládal karanténu, možno skôr nie z pracovného, ale takého osobného života? Naučila vás niečo? No tak musím říct, že po dlouhý době jsem doma strávil vlastně takhle dlouhou dobu a myslím si, že to byla zkouška nejenom pro mě, ale pro celou rodinu, protože manželka samozřejmě zvyklá, že jsem v týdnu doma tak 3, možná 4 dny dohromady a teď jsem byl doma v týdnu 7 dní, takže si to dovedete představit, ale myslím si, že jsme to přežili jako v pohodě a myslím, že jako nejvíc byl rád můj syn, který mu je 12 let a musím říct, že takhle dlouho jsem si hodně fakt nekopal a byla to velká příprava na ty tréninky po té karanténě, kdy jsme mohli začít trénovat, protože vlastně jsme trávili na zahradě za barákem většinou tak 3, někdy skoro 4 hodiny s míčem, takže to byla v podstatě pro mě i tréninková jednotka. No. Takže futbal se u vás hrál nepretržitě. No tak jednoznačně, ještě trošku pak, když už jsme fakt nemohli, tak máme i basketbalový koš a badmintonové pálky, takže tak, no. OK. Začneme futbalovou kariérou a neskôr prejdeme na tú vašu trénerskú kariéru. Takže, ako vlastne začala futbalová kariéra Pavla Horváta? No tak já jsem vyrůstal v Praze ve čtvrti, která se jmenuje Břevnov a vlastně můj děda a rodiče a strejdové a ty všichni byli v klubu Teje Břevnov a nemohla jiná cesta vést moje než tam a tam jsem vlastně začínal na škvárovém hřišti a musím říct, že by těch vzpomínek není tolik, tak hrozně rád na to vzpomínám, protože jsme tam trávili v podstatě veškerý volný čas a jak ty rodiče a ty prarodiče, tak my samozřejmě děti jsme se tam v podstatě stýkali denodenně a bylo to fakt skvělý a mám spoustu zážitků a většina těch zážitků je prostě z fotbalového hřiště, no. Takže jako začátky byly perfektní. Mm-hmm. Vaša fotbalová mladost je spojená s akademiou Sparty Praha, v které jste strávili prakticky celou fotbalovou mladost. Odišli ste z nej už v 18 rokoch, čiže možno dosť skoro. Pamätáte si aj na ten dôvod, prečo chceli ste hrávať už za mužov? Alebo čo bol ten hlavný dôvod? No tak ja som ve Spartě prošiel vlastne od přípravky až do mužů, a což už samo o sobě i v téhle době je výjimečný. A v tu dobu, kdy ja som dospiel, tak vlastne sa mi povedlo jednou nastoupit za A mužstvo. V té době to nebylo opravdu vůbec jednoduché, protože si troufnu říct, že v tu dobu rovnalo se Sparta reprezentace České republiky nebo v minulosti Československa. A já jsem vůbec mohl být rád, že jsem byl v té šatně s hráčema, jako byl Chovanec a Nedvěd a Michal Bílek a Vlado Weiss třeba pro slovenský posluchače, takže tyhle ty hráče všechny já jsem tam potkal a asi sami mi potvrdíte, že prostě jsou to jeden reprezentant vedle druhýho a pro mě se otevřela cesta jít do Jablonce, když vlastně z Jablonce přicházel Václav Budka do Sparty, vlastně typologicky stejný hráč jako já, ale už měl za sebou nějakou kariéru, byl starší, mě bylo 18 let a vlastně jsem odcházel hostovat do druholigového Jablonce, který se pral o postup a tam jsem vlastně začal nastupovat po tom půl roce
v první lize, kam se nám podařilo postoupit, a tam jsem získal první ostruhy, hrál jsem tam vlastně dva roky Českou ligu a potom jsem přestupoval do Slávie. No. Mm-hmm. Inak, čo sa týka, vy ste v sezóne 96, po tom, čo skončil Jablonec na 3. mieste v najvyššej súťaži, ako ste sám povedal, prestúpili ste do tej Slávie Praha. Čo bol vlastne najväčší konkurent Sparty a vy ste celý čas vyrastal ako Sparťan. Bolo to náročné rozhodnutie ísť do Slávie po tom celom detstve? No, tak já samozřejmě neskrývám, že v tu dobu jsem určitě byl veliký Sparťán, jenže samozřejmě ta doba byla taková, že, jak jsem říkal předtím, dostat se do Sparty prostě nebylo vůbec jednoduchý. Jo, a v tu dobu, kdy já jsem šel do Slávie, tak Slávie vlastně vyhrála titul a byl veliký úspěch v Anglii na mistrovství Evropy, kde vlastně naši kluci skončili druhý a spousta těch hráčů, Poborský, Schmitzer, Babel, odešli ze Slávie a ve Slávii prostě bylo místo. Já jsem nešel úplně hned, ale šel jsem vlastně až v té době, kdy Slávie hrála předkolo Ligy mistrů a dostala 5 gólů v Curychu a v té době teprve já jsem dostal nabídku jít do Slávie a musím říct, že samozřejmě jsem o tom přemýšlel, ale pro mě to bylo v tu dobu velký krok dopředu, protože Slávie tradiční samozřejmě český klub nebo velkoklub účastník prostě evropských pohárů a určitě toho nelituju, protože jsem ve Slávii strávil 4 skvělý roky, byť se nám nepodařilo vyhrát ligu, tak si myslím, že jsem tam dvakrát vlastně vyhrál český pohár a hlavně jsem si zahrál evropský poháry a dostal jsem se do reprezentace, takže byť samozřejmě jsem od malinka vyrůstal ve Spartě, tak prostě ten krok dopředu v té kariéře byl jednoznačný, přestup z Jablonce do Slávie byl dobrý krok pro mě. A jaký byly reakce okolí? Protože jak jste říkal na začátku, jste vyrůstal ve Spartě, tak pravděpodobně i spoustu kamarádů nebo známých asi bylo Spartanů. Tak jak oni to brali, když jste vlastně jim řekl nebo dozvěděli se, že jste šel do Slávie? No, tak to je jasný, to samozřejmě je pravda, ale já jsem v tu dobu určitě nebyl nějak známý a měl jsem, říkám, jeden start za Amusto Sparty myslím si, že všichni ty mý známí a kamarádi naopak souhlasili s tím, že pro mě to je posun v kariéře prostě, takže nepamatuju si žádnou negativní reakci, naopak vím, že bratránek manžel mojí sestřenice byl velký slávista, takže ten měl strašnou radost a naopak můj bratránek, který byl Spartan, tak samozřejmě radost velkou neměl, ale myslím si, že všichni chápali to, proč jsem to udělal. No. Ano, vlastně ve finále se to ukázalo jako dobrý krok, protože, jak už tady bylo řečeno, tak se Slaví jste si zahrál pohár UEFA, dostal jste se vlastně do reprezentace a potom z toho byl i přestup do Sportingu Lisabon. Tak myslíte si, že ten krok jít do Slávie byl tak důležitý, že kdybyste šel třeba do Sparty, tak byste se potom do toho Sportingu nedostal? Tak je to možný. Já nevím, jestli bychom se třeba k tomu dostali v vašich otázkách, ale možná předeběhnu. Já jsem ve fotbale měl tolik jako dlouhodobějších plánů a v podstatě ani jeden nevyšel. Takže vždycky, když jsem si něco naplánoval, ať už to byla smlouva v Portugalsku, která byla na 5 let, nebo to, že třeba se, jak jsem se potom vrátil do Teplic, tak jsem si říkal, že už zůstanu v Čechách a nakonec jsem ještě šel do Japonska, takže v Japonsku jsem chtěl prodloužit smlouvu a nakonec jsem šel do Sparty, takže všechno je to tím, že ten sport nebo ten fotbal už je hodně komerční záležitost, už to není tak, jako to bývalo dřív, že ty hráči trávili v těch klubech v podstatě celou kariéru, tak to se stalo i mně a myslím si, že samozřejmě, kdybych šel do Sparty, tak by to všechno třeba dopadlo jinak, ale myslím si, že ty kroky byly celkem logický
A všechno to dopadlo tak, jak jste říkali na začátku. No. Já jsem hrozně rád, jakou kariéru jsem prožil a co všechno jsem v ní zažil. No. A kdybyste si teďka zpětně jako mohl vybrat, tak nebo takhle, co pro vás by bylo lepší? Cestovat takhle hodně klubama, jak jsme se bavili, Portugalsko, Japonsko, Turecko, Česká republika a tak dále, k tomu se ještě všemu dostaneme, ale je pro vás atraktivnější i z pohledu třeba dnešních fotbalistů, aby víc takhle cestovali, poznali různé kultury, podívali se do různých zemí, a nebo radši byli v tom jednom klubu, nebo vy, kdybyste si mohli vybrat, tak byl byste radši, dejme tomu, celou kariéru ve Sportingu a pak až na závěr se vrátil třeba zpátky do Česka? No tak já si myslím, že jako úplně říkám, jak plánovat si to nejde, jo? Protože prostě ta kariéra se nějak vyvíjí, ten klub, kde jste, se nějak vyvíjí, ty já nevím, teď nechci jako úplně být konkrétně, ale zranění prostě to můžou ovlivnit, takže jako jedna věc je to, co vy si naplánujete, a druhá věc je, jaká je realita s tím, jaký je o vás zájem, jak vám se daří sportovně, jak jste na tom zdravotně, takže spoustu těch věcí prostě to ovlivní. Jo? Já samozřejmě říkám, já jsem byl v Portugalsku úplně nadšenej na začátku toho angažmá, prostě všechno skvělý, což trvalo celou tu dobu, a říkám, měl jsem smlouvu na 5 let a říkal jsem si, prostě zařídili jsme si byt, vlastně manželka byla těhotná v tu dobu, jo? Plánovali jsme tam prostě budoucnost, no a během vlastně jedné noci se to všechno změnilo a já jsem byl v Turecku, takže jako můžete si to naplánovat, ale jsou různý faktory, které to prostě ovlivňují tak, jak to dopadne potom. No. A co teda bylo klíčový vlastně k tomu odchodu ze Sportingu? No tak já jsem vlastně odletěl na nároďák a vlastně večer mi volal manažer ze Sportingu, že je nabídka, že mě nevyhazujou, ale že je nabídka, že oni chtějí Žardela z Turecka do Sportingu. Mm-hmm. To byl fenomenální střelec mimo jiný. A že Galatasaray má požadavek, že chce hráče, který jsou v reprezentaci, když nebudou peníze za Žardela, tak chtějí kompenzaci 3 hráčů, kteří jsou reprezentanti. Jo, a jeden z těch hráčů jsem byl já, další byl Mbo Penza, brácha vlastně Emila Penzy, který hrál třeba v Schalke, a Robert Špiár, který byl chorvatský reprezentant. Takže já jsem tu nabídku dostal a tím, že jsem vlastně, nechci říct, že mě to urazilo, že o tom vůbec přemýšlej, ale já jsem v tom hledal to pozitivum, a to bylo to, že Galatasaray hrál Ligu mistrů. Galatasaray byl prostě tradiční turecký klub a samozřejmě, když to vezmu z lidské stránky, tak zase velkoměsto, který prostě je taky prostě má svoje kouzlo, byť jsem tam byl sám, tak a nebyl jsem tam tak dlouho, tak samozřejmě Turecko úplně jiná mentalita než Portugalsko, ale samozřejmě to jsem nevěděl a co se týká toho klubu, tak prostě to bylo velikánský jméno, takže a další věc, ne poslední věc, ale další věc bylo to, že v Turecku vlastně jsem měl nabídku, já nevím, jestli dvakrát, ale určitě minimálně dvakrát tolik peněz, takže to v tom hrálo taky roli samozřejmě. Jasně. No, ono, když se jenom ještě ve zkratce vrátím k tomu Sportingu, tak vy jste tam sice byl jednu sezónu, ale on už tehdy v akademii rostl vlastně Ricardo Quaresma, nebo vlastně Cristiano Ronaldo. Tak vzpomínáte si na ně, nebo dostalte se s nima nějakým způsobem do kontaktu? Oni ještě tehdy byli v akademii, ale jestli už tehdy se o nich vědělo, že to jsou speciální fotbalisti, ať už Quaresma nebo Ronaldo? Tak já jsem vlastně měl to štěstí, že jsem potkal oba. Ronaldo byl ještě mladší, tomu bylo vlastně možná 16, když přišel na ty tréninky první, to bylo ten druhou sezónu, která začínala. S Quaresmou ten byl vlastně starší a ten s tím jsem i hrál dokonce na začátku té sezóny, ty 4 zápasy. On hrál na jednom kraji a na druhém kraji a pak jsme se vlastně potkali, když jsme hráli z Plzní s Bešiktašem, tak on byl vlastně v Bešiktaši, takže já jsem sám byl překvapený, že si mě jako pamatoval, ale hodně mě zdravil a stejně tak vlastně Ronaldo teďka, když jsem byl na Juventusu na stáži, tak mi říkal taky, že si mě pamatuje. No. Hmm.
A zpětně pamatujete si primárně asi, co se týče jako toho Ronalda, tak byl už tehdy okolo něj jako něco speciálního, že, hele, že tam všichni jako věděli? To si myslím, že úplně ne. Byl to jako mladý kluk, který tam přišel. Já si fakt jako musím říct, že si nepamatuju jeho výkony na hřiště, ale vím, že přišli prostě spolu a ten Quaresma se prostě prosadil hned a ten Ronaldo vlastně o tu půl sezonu později začal hrát. No. Takže jako ty hráči byli jako výborní, to je jasný, ale jako Ronalda na hřišti si úplně nepamatuju. A co se týče třeba dalších jako mladíků, mě jde teďka asi primárně jako o to srovnání, jestli když jste třeba viděl toho Ronalda na tréninku, tak jestli takovýchhle mladíků tam bylo víc, anebo kromě toho Quaresmy samozřejmě. Rozumím, no. Tak je to jiná mentalita, samozřejmě jiný národ, takže ty kluci vesměs všichni uměli kopat. Byli hodně, hodně dobře technicky vybavení a někdy pro mě tam hodně převládal ten egoismus takovej, že ty hráči to řešili hodně individuálně, což mě úplně nesedělo, ale sami vidíte, že zrovna tyhle ty dva, když je budeme jakoby jmenovat, tak oba dva tím, že trošku egoisti jako jsou nebo tak působí, tak vlastně to byli nebo jsou ještě světoví hráči. No. Určitě. Prejdeme ale ďalej. Po angažmá v Portugalsku ste išli, ako ste už povedal, do Turecka, vrátili ste sa do Česka, kde ste hrali za Teplice, s ktorými ste dokonca v pohári UEFA vyradili Feyenoord, no a potom tu svieti to spomínané Vissel Kobe. Tam vás priviedol vlastne Ivan Hašek s asistentom Rehákom a na istý čas sa z toho stal ako keby taký český projekt, samozrejme v úvodzovkách. Čo bolo dôvodom, že ste tam šli? Chceli ste okúsiť exotiku, alebo to bolo práve to české prepojení na ten klub? No tak zase to dopadlo všechno úplně jinak, než mělo. Já jsem v Teplicích byl 2,5 roku a samozřejmě jsem chtěl ještě zkusit nějaký zahraniční angažmá a vlastně než jsem šel do Japonska, tak jsem vlastně jel do Erfurtu, který byl nováček druhý Bundesligy a vlastně jsem měl schůzku s vedením toho klubu, domlouvali jsme se na penězích, byl jsem si vybrat byt a vlastně jsme tam spali na hotelu s manželkou a mě ve 3 hodiny ráno zvonil telefon a bylo tam předčíslí plus 81 a já jsem si říkal, co to je, to jsem vůbec netušil, co to je. No a zvedl jsem telefon a tam se ozvalo, ty vole, nespí. A já říkám, kdo to je? Říká, no tady Ivan Hašek, já potřebuji, aby si přijel. Já říkám, a kde jsi? A on říká, no v Japonsku. Říká, no to je super. Já jsem v Erfurtu, já tady zítra podepíšu přestup. A ono, to ne, tyve, já potřebuji sem. No tak jsme se bavili a tam mi řekl takovou památnou větu, která se vám určitě bude líbit. Když vlastně mě jako lámal k tomu, abych se proto rozhodl, tak mi řekl, že potřebuje někoho, kdo by to brzdil, protože jsem to brzdil, tak já jsem se dostal do Japonska a byl to skvělý krok. No. A co vás teda přimělo k tomu, abyste to upřednostnil před tou vlastně druhou Bundesligou? No ne, tak já další z mých kamarádů je František Mysliveček, který v Japonsku taky spoustu let hrál a já samozřejmě jsem obvolával všechny známí, který měli co do činění s Japonskem a všichni mi to hrozně doporučili. Vlastně i ten hovor s Ivanem, který samozřejmě nebyl jenom o tom, abych to brzdil, ale o tom, co by tam ode mě čekal a jak to tam vypadá, tak samozřejmě mě přesvědčilo o tom, že to fakt asi bude dobrý a když se zatím ohlídnu, tak samozřejmě teďka v tuhle chvíli můj nějaký třeba sen trenérský je určitě to, abych se do Japonska podíval, byť třeba jenom na jednu sezónu, ale hrozně bych se tam chtěl podívat a chtěl bych tam zkusit trénovat. Ale v tu dobu vlastně bylo takřka nemožné se tam dostat jako fotbalista, což mě se povedlo protože tam vlastně byli povolení jenom 3 cizinci v každém mužstvu a Japonci prostě byli, co se týká fotbalu, zamilovaný do Brazilců, takže,
Takže to, že jsem se já dostal do Japonska, beru, beru jako velký majstrštyk Ivana Haška. No. A ještě co se týče toho, toho přestupu, protože jak probíhá takovýhle jednání? Vlastně vy jste byl dohodnutý s tím německým klubem, že podepíšete další den smlouvu. Očekávám asi, že už vlastně vybírali jste tam byt, pravděpodobně ukázovali, jak to vypadá, jak vypadá stadion, jak vypadají možná i nějaký jako spoluhráči, nebo jak by to tam celkově mohlo probíhat. Tak jak vypadá takováhle komunikace? Jako napíšete jim SMSku, zavoláte, nebo jak jim to vlastně řeknete, jestli jste to přes nos rozmyslel? No, tak samozřejmě to nebylo příjemný, ale já jsem vlastně hned druhý den vlastně kontaktoval toho manažera a říkal jsem mu, že prostě jsem dostal tuhle tu nabídku, že samozřejmě hrozně moc děkuju, že mě to fakt jako mrzí, ale že jsou to prostě, že tam je trenér, který mě chce a samozřejmě to že to je první liga japonská a to všechno ty plusy samozřejmě a prostě jsem se omluvil s tím, že jsem dostal pro mě v tu chvíli jako lepší nabídku a myslím si, že to jakoby přijali, no. Takže já jsem ani vlastně nikoho jiného, žádný hráče, vím, že tam byl René Tvarzik, s kterým jsem si telefonoval, to byl brankář vlastně, který tam působil v tom klubu a bavili jsme se o tom, jak to tam funguje a musím říct, že jsem na to byl natěšený, ale samozřejmě tohleto, jednak mi to přišlo hrozně skvělý a exotický to angažmá a samozřejmě jediný, co jsem o Japonsku v tu dobu věděl, bylo to, že tam mají sushi a který já už jsem měl v tu dobu rád, takže jsem potřeboval pozbírat další nějaké zkušenosti s Japonskem. No. Inak vieme, že Ázia momentálne zažíva možno taký futbalový boom. Vieme, že napríklad v tom samotnom Kobe aktuálne hráva napríklad Iniesta alebo Vermaelen. Ale aká bola vtedy v porovnaní s Českom tá japonská futbalová kultúra? Bol to taký pre vás šok, čo sa týka možno vybavenia, tréningu, zápasov? Ako to malo úroveň? No, tak možná se budete divit, ale co se týká vybavení, tak já jsem určitě nebyl v nejbohatším klubu v Japonsku, ale vybavení si myslím, že jsme měli lepší než možná česká reprezentace, ale ty kluby jsou tam samozřejmě zabezpečený úplně jinak. Náš majitel vlastně, pan Mikitany, byl majitel internetové firmy Rakuten. Jeho hlavní sport byl baseball japonský, měl klub prostě v Kobe baseballovej a fotbalovej a i přesto prostě my jsme měli veškeré podmínky k tomu, aby jsme mohli fungovat jako fakt jako top, prostě měli jsme vlastně v tu dobu, kdy já jsem přišel, tak půl roku potom byl postavený nový clubhouse, kde bylo veškerý zázemí toho A týmu a já nevím, čtyři travnatý hřiště a jedna umělá tráva, kterou zkoušeli, nevím proč, protože tam vlastně bylo celý rok počasí, že ty trávy fungovaly normálně. Jo, a co se týká fotbalu, tak jak jsem to říkal, tam prostě chodili jako hodně dobrý Brazilci, který si troufnu říct, že tam brali víc peněz třeba než ve španělský nebo italský lize, protože tam fakt byli dobře placený. A zase i pro ty Brazilce to bylo prestižní, protože vlastně já si myslím, že dostat se do toho Japonska prostě bylo těžký, protože v každém tom týmu, jak jsem říkal, byli povolení 3 cizinci. Jo. Já jsem vlastně byl v týmu, kde byl jeden Brazilec, byl tam Patrick Mboma, obrovský kamerunec, prostě, který měl 2 metry a pak jsem tam byl já, třetí cizinec. Takže potkat tyhle hráče jako bylo super a dostat se tam bylo taky těžký. Takže fotbalově to vůbec nebylo špatný, byť samozřejmě já jsem to zlehčoval, že jednak samozřejmě fanoušci úplně neměli takový přehled a nebyli takový znalci, jako jsou tady u nás, že všichni to věděli přesně, jak to měl ten hráč udělat, ale naopak to byli fanoušci, kteří fakt jako nás podporovali, i když jako se nedařilo a byli vděční, když jsme se blížili k brance za půlkou, tak už tleskali, takže jako někdy to bylo fakt zábavný, čemu tleskali, ale zase na druhou stranu to bylo skvělý, protože
jste mohl klidně něco zkazit a kolikrát ani nebyla ta reakce toho publika taková, jakou byste očekával tady v Evropě třeba. No. Já mám ještě jednu otázku o Japonsku a potom, Luky, můžeš ty se posunout ďalej. Bola ta ponuka od japonského klubu, samozřejmě nemusíme hovorit cifru, to ani nechcem, ale podstatně finančně zaujímavější jako ponuka, dajme tomu, z té Bundesligy alebo z české ligy? No jednoznačně, jednoznačně a zase říkám, já jsem nebyl v nejbohatším klubu určitě nebo v nějakém nejbohatším klubu v Japonsku, ale jednoznačně tato nabídka, co jsem dostal z Japonska, tak byla několikanásobně lepší než třeba z druhé Bundesligy nebo to, co jsem měl třeba v Teplicích. No. A když se to srovná třeba s tím Galatasarayem? Tady musím počítat. já jsem teda, ono je to zkreslený tím, že já jsem v Galatasaray dostal vlastně zaplacený jenom 3 měsíce, takže jako tam ty částky byly samozřejmě veliký a spousta peněz tam dostávali ty kluci i jenom do ruky bez nějakých papírů, ale mně se to nepoštěstilo, protože jsem to nechtěl, protože tam byly problémy potom s placením smlouvy a tak, ale myslím si, že možná v tom Turecku ta nabídka té smlouvy nebo ta smlouva, tu smlouvu jsem měl jakoby o malinko vyšší než v Japonsku. Ale samozřejmě ty podmínky k životu a to, jak to fungovalo, byly jednoznačně pro mě lepší v tom Japonsku. No. A dovedl byste si představit, že byste v Japonsku i někdy, už jste říkal, že jste tam chtěl trénovat, ale že byste tam klidně i někdy žil, radši třeba než v Čechách? Myslím teďka z nějakého, nemyslím rok, dva, tři, ale klidně i z nějakého dlouhodobějšího hlediska, i když jste říkal, že nechcete jako plánovat, ale kdybyste tu nabídku měl třeba na 10 let, tak dovedl byste si představit, že byste tam byl jako reálně 10 let a vyměnil to za Českou republiku? To je těžká otázka. To tady míváme. jako 10 let je dlouhá doba, jo. Myslím, že to je jakoby, jako sci-fi spíš ve sportu, ale jako dovedu si představit, že kdyby se mi tam jakoby pracovně dařilo, takže bych tam jako byl. Tam samozřejmě bylo důležité taky to, že vlastně japonská liga se hraje březen, listopad a pak jsou vlastně 2 měsíce volno, což většinou vede k tomu, že se stihnete vrátit třeba sem do Čech nebo domů. Jo, nevím, samozřejmě teďka mám ještě Patrika, který mu fakt je 12 let a nedovedu si představit, že bych někam jako odjel na rok, jo, to už teďka, takže jako těžký, ale zase na druhou stranu si dovedu představit, protože jsme tam byli vlastně předtím s manželkou a s dcerou, který teďka už je jako 18, ale tu dobu jí bylo 5, nebo vlastně od 2,5 do 5 jsme tam byli s ní, jo, a jak manželka, tak malá z toho byli prostě nadšený a já taky, takže si jako dovedu představit, že bych to zabalil a celou tu rodinu tam třeba na těch vždycky, já nevím, 8 měsíců odvez a žili bychom tam, ale je to takový kdyby, já nemám moc kdyby rád, ale asi si dovedu představit, že bych tam jako sezónu možná 2, možná 3 jako strávil, ale asi by to v tuhle chvíli bylo spojené s tím, že bych potřeboval mít sebou tu rodinu. No jasně. Mně to šlo právě primárně spíš z toho pohledu, jestli je to Japonsko jako tolik atraktivní, protože my jsme viděli, že fotbalisti chodí do Číny, primárně teda určitě kvůli penězům, ale často se vrací, že se jim tam nelíbí, co se týče životního stylu. Takže jasně, spíš jsem to chtěl mířit jako tímhle, takže to Japonsko možná, je to asi v něčem jiný než Čína. Tak já samozřejmě třeba zrovna Honza Rezek, který teďka hraje v Příbrami, tak byl v Číně taky a taky nebyl v top klubu, ale samozřejmě ta Čína je jiná. Já nechci hodnotit tady národy, protože to nejsem odborník, ale prostě to, co jsem se bavil s těma lidma, tak Japonsko prostě by mělo být z tohohle pohledu, co se týká té kultury a toho žití a té čistoty, toho, jak to tam funguje, prostě jakoby špička. Takže na mě to i tak působilo a možná i proto k tomu Japonsku prostě mám takový vztah. No. Okay.
Vrátíme se zpátky do Česka, protože vy jste v sezóně 2006-2007 se vrátil vlastně do Sparty, kde jste fotbalově vyrostl. Tak byl to pro vás splněný sen? A zároveň ještě druhá otázka k tomu, jak na to tehdy reagovali fanoušci Slávie, protože přece jenom už to byla situace, že jste za Slávii hrál, měl jste tam zajímavý úspěchy, tak jak na to reagovali oni a jestli pro vás to byl splněný sen? No, tak zase dlouhá otázka, tak já budu, jakoby půjdu postupně. Já jsem vlastně v Japonsku, mě bylo 31 podle mě a chtěl jsem ještě smlouvu na 2 roky a dohadovali jsme se o tom, jestli na 2 roky nebo na rok. A do toho vlastně tam letěl Ondra Chovanec, který byl můj manažer a měli jsme se právě o tom dohodnout a potom, když přiletěl, nebo na letišti vlastně v Praze jsme spolu ještě mluvili a on mi říká, hele, teď jsem mluvil s Pepou a máš se vrátit do Sparty, mám tě přivízt do Sparty. Tak jsme se tomu zasmáli s chutí, no a za těch 14 hodin nebo 16 hodin, když k nám doletěl, tak vlastně první, co bylo, tak jsme rozebírali, jaký to bude, až se vrátím do té Sparty, jo. A do toho vlastně přišlo to jednání tam na klubu a jim se do 2letý smlouvy moc nechtělo a já jsem chtěl 2letou a tak dál. A do toho jsme volali samozřejmě do Prahy, na Spartu, jaký by byly podmínky a tak dál. No a vlastně zase během 2 dnů, kdy jsem s tím vůbec nepočítal, no tak jsem si zabalil a odletěl jsem do Čech. No. Nechal jsem tam manželku s dcerou. A vlastně oni přiletěli, dá se říct, až měsíc po mně, protože samozřejmě tam, kde jsme bydleli 2,5 roku, tam bylo spousta věcí, bylo potřeba to zabalit a tak, no, takže takhle to bylo, když jsem přestupoval do Sparty. To, že jsem přestoupil do Sparty, jsem bral jako konec mojí fotbalové cesty, protože jsem si říkal, že jsem tam začal a že tam skončím. I jsme se o tom podle mě na začátku toho mýho angažmá bavili. Měl jsem smlouvu vlastně na 2 roky s tím, že jsem si říkal, no tak 33, to je tak akorát jako na ten konec. No po té druhé sezóně, která skončila tím, že jsme sice ligu vedli, ale neobhájili jsme titul a vyhráli jsme v úvozovkách jenom pohár, tak to skončilo tak, že prostě já jsem tam měl konflikt s fanouškama na tom finále toho poháru s tím, že tu ligu už jsme v tu dobu na 99% ztratili a vedení prostě klubu se rozhodlo tak, že prostě se za mě moc nepostaví, no a já jsem to, musím říct, nemoc jako nes, protože jsem jako věřil tomu, že, nebo nevěřil tomu, já jsem o tom přesvědčen ještě teď, že jsem v tom byl nevinně, že jsem se ozval správně, ale vedení mělo jiný plány, přivedlo vlastně Patrika Bergera, s kterým si myslím, že i v té přípravě, když jsme spolu hráli na tréninku, tak si myslím, že by nám to šlo, ale vedení klubu se rozhodlo jinak a já jsem dostal zelenou k tomu, abych si mohl něco hledat, no a v tu chvíli se ozvala Plzeň vlastně s Frantou Myslivečkem, o kterém jsem tady mluvil, který mi doporučil už Japonsko a pak mi doporučil Plzeň a pan Šádek, který přijel vlastně na první schůzku mimo jiný do sushi baru na Špejhaře a tam jsme vlastně se dohodli na tom, že půjdu do Plzně. Začali ste už tou Plzňou, tak v nej ste prežili vynikajúce roky a spolu s vašou účasťou sa tu vybudoval fakt nezabudnutelný tým. Vyhrali ste české tituly, ale nás by skôr zaujímala predsa len tá futbalová Európa, pretože to ťaženie v tej Európe bolo vynikajúce. V sezóne 11-12 ste Plzeň dostali do skupinovej fázy Ligy majstrov. Dotiahli ste tu Barcelonu či AC Miláno, zahrali ste si proti Messimu, Ibrovi, Xavimu, Iniestovi. Sú toto tie top momenty, na které nikdy nezabudnete? No ne, tak takhle, jak to říkáte, tak to je fakt jako neskutečný, jo. Když se nad tím zamyslím, zase ve Spartě jsem skončil, jo. Jel jsem po té dálnici do té Plzně a říkal jsem si, starý rozbitý stadion, dráha kolem, hrůza,
Jo, a teďka mi řeknete, že vlastně během 3 let jsem vlastně nastoupil v Lize mistrů na Barceloně a ta Barcelona přijela do Čech, takže jako to je opravdu neskutečný, jako myslím si, že nebo ne, myslím, ale doufám třeba, že o tom ještě nějaký knížky vzniknou, protože to je fakt jako neskutečný a je to jakoby, nechci říct splněný sen, ale protože já jsem fakt do té Plzně jel s tím, že tam odehraju 2 roky a pak nevím, pak budu trénovat děti někde nebo něco takového a nakonec jsem tam vlastně hrál 7 let, což je neskutečný, takže jako to, co jsem tam prožil, a nebo nejenom já, ale prostě to, co jsem tam prožil já, prožívali to se mnou ty stovky, tisíce fanoušků a to naše mužstvo, tak prostě je samozřejmě nezapomenutelný a k tomu patří tyhle ty zážitky, o kterých jste mluvili vy. A myslím si, že čím budu starší, tak tím víc jakoby nostalgicky na to budu vzpomínat, protože si myslím, že nikdo z nás si to v tu chvíli prostě neuvědomoval. My jsme to všichni brali, takže to je vlastně automatický, že to jede jak stíhačka a že prostě je to normální, jo. Ale když se takhle nad tím zamyslím, tak to prostě normální nebylo. No. A jaké to bylo sledovat, jako okolo vás běhá Xavi alebo Iniesta? Vy jste hrál v středě zálohy a před vámi prostě byli nejlepší střední záložníci minimálně této dekády. No ne, tak o tomhle je prostě takový vnitřní pocit toho, že jsem se s nima vůbec mohl potkat. Jo. Já si myslím, že můžu mluvit za všechny ty kluky, který tenkrát jsme tam nastupovali nebo proti těmhle hráčům nastupovali. A my jsme ty, já říkám kluky samozřejmě, protože to byli stejně starý hráči většinou, nebo ne jako já, byli mladší, ale byli stejně starý jako naši kluci a my jsme ty kluky prostě znali z televize. My jsme věděli, že už vyhráli mistrovství Evropy, mistrovství světa, vyhráli ligu mistrů a vyhráli několikrát španělskou ligu. No a my jsme najednou s nima stáli na hřišti a měli jsme si to s nima rozdat. Takže prostě to jsou věci, kdy si říkáte, tyhle, to fakt jako já tady stojím na hřišti Barcelony na Nou Campu a čekám, až to začne. Jako. No a ve druhé minutě zjistíte, že na ně nemáte. No, no a jaký to bylo vlastně hlavně pro vás, protože v tom prostředku zálohy Barcelona byla známá tím, že jako ty přihrávky tam lítaly jako neskutečným způsobem, tak jaký to bylo vůbec i to třeba uběhat proti ním jako fyzicky, protože to muselo být úplně jiný svět než, jasně, AC Milan byl velký tým, nebo byly tam další velký týmy, ale já si pamatuju jako ta tehdejší Barcelona a hlavně ten prostředek hřiště, tak to bylo úplně něco jiného než jako celý zbytek světa, že to mně přišlo, že fakt jak hráli jako z jiný galaxie, minimálně ty 3 uprostřed hřiště. Jo, a ještě Messi, ale to je jedno, ale souhlasím s tím jednoznačně. Já musím říct, že vlastně to, co vy vidíte v té televizi, nebo jste viděli v té televizi, tak zblízka bylo ještě rychlejší prostě, takže jako to, že jsme věděli, že jsou to prostě fantastický hráči, tak se potvrdilo a já musím říct, že vlastně tím, že jsem mohl na ně koukat zblízka, vlastně ještě vzadu hrál Mascherano, který pro mě vlastně nikdy nebyl stoper, ale já jsem prostě viděl to, jak oni hrajou naplno, jak prostě se soustředějí na každý ten moment, a nejenom na ten moment, kdy mají balón, ale na to, kdy jako hrajou bez míče a v podstatě jako ani nejsou zapojený do té kombinace. A teďko nedávno jsme měli vlastně videomeeting na licenci, kterou studuju. A zrovna jsme tam rozebírali tyhle ty 2 zápasy doma s Barcelonou a na Barceloně. A musím říct, že ten první zápas na té Barceloně fakt jako, já jsem to ještě neviděl nikdy, jsem na to nekoukal a teďka jsem vlastně prvně viděl takový jako sestřihy těch akcí z Barcelony a to opravdu nešlo to ubránit, protože oni byli tak dokonalí a tyhle ty hráči přesně, jo, Dani Alves prostě z jedné strany, jo, Pedro, já nevím, David Villa,
Jo, to prostě to je jako to je jeden top hráč vedle druhého, no a do toho tyhle ty blázni ve prostřed, který jako ty to hráli poslepů a v chůzi to vypadalo, no ale fakt to nešlo chytit ten balon. Jako musím říct, že jako já nejsem nikdy jako poražený a nesnáším porážky, ale tady musím říct, že když si někdo najde na YouTube ten první gol, co nám dala Barcelona, tak mě se chtělo tleskat a to jsem hrál proti ním. Jako. Takže to si myslím, že úplně vykresluje to, jak jsme to cítili. Já si myslím, že jsme všichni věděli, že prostě na ně nemáme a že je to neskutečný zážitek vůbec si proti ním smět zahrát. Takže tak. No. Nezabúdajme ani na sezónu 12-13, kedy ste vlastne v skupine vyklepali doslova Atletico. Sezónu 13-14 ste hrali opäť skupinu Ligy majstrov. Prečo, alebo čo bol ten kľúč k úspechu Plzne? No tak těch klíčů si myslím bylo víc, jako samozřejmě hodně se mluví o té partě, která jednoznačně byla jedním z těch hlavních důvodů, proč to takhle fungovalo. Dalším důvodem byla skvělá práce těch lidí, kteří úplně nejsou vidět, což byl pan Šádek s panem Myslivečkem a samozřejmě Pavel Vrba se svým týmem a spolupracovníkama. A myslím si, že všichni ty hráči, já teď se omlouvám, že řeknu větu, jako že jí opakuju, protože tak to prostě bylo. Tak všichni ty hráči, kteří vlastně se podíleli na těch jako úspěchách té Plzně, tak vlastně se dostali postupem času do reprezentace, což si myslím, že není náhoda. A zrovna na tom mistrovství v Polsku třeba si myslím, že kluci z Plzně hráli velmi významnou roli, ať už to byl Venca Pilař, nebo Petr Jiráček, nebo David Limberský, jo, tak ty kluci, nebo vlastně Honza Rezek, Milan Petržela, prostě tyhle kluci, všichni, kteří prošli Plzní, tak byli v nároďáku, což znamená to, že my jsme v podstatě, tak jako tenkrát v té době byla Sparta základem té reprezentace, tak jako třeba teďka v tuhle chvíli je Slávě základem reprezentace, tak v tu dobu to byla Plzeň. No. To souhlasím. Já si pamatuju i to Euro a kluci právě z Plzně tam byli jako fantastický. A když jsem viděl hrát právě třeba Pilaře, tak jsem říkal, to je prostě hráč do zahraniční ligy. Jemu samozřejmě to potom zkazili zranění a tak dále, ale souhlasím, že ta parta, která tam byla v Plzni, tak byla to, jako pro mě osobně, to už byly právě momenty, kdy jsem jako hodně vnímal fotbal. A pro mě osobně to bylo jako něco úplně až jako neuvěřitelného, že vlastně vy jste jako první tým, jako Plzeň, ukázali, že se dá hrát i s těma největšíma týmama. A že i český klub s menším rozpočtem a ne s takovýma financema dokáže právě soupeřit s těma úplně nejlepšíma, což teďka to samozřejmě dokazuje i Slávě, ale tehdy to si myslím, že mluvím za všechny český fanoušci, že to bylo úplně něco jako nepředstavitelného. A mně se právě líbí, jak jste říkal na začátku, že jste jel do té Plzně vlastně rozbitý stadion. Na ten starý stadion. Umřít. No. A jak... Jak to vlastně jakoby celý probíhalo, nebo takhle, jaký byly vlastně vůbec rozhovory, když jste šel do Plzně, jaký tam byly cíle, nebo jak vám představili celý ten klub, aby vás jako donutili to tam podepsat, nebo ne úplně donutili, ale... Tak cíle byly takový, já jsem zapomněl zmínit jednu hrozně důležitou osobu, což byl pan Kříž, který byl tehdejší vlastně majitel nebo prezident Viktorky Plzeň. A ten mi vlastně na té první schůzce taky řekl, že chce hrát poháry. Aha. Jo, a já jsem si říkal, no, tak ty seš dobrý, to určitě. Jo, pak vlastně přišel Pavel Vrba, který ten řekl, že chce vyhrát ligu. Říkám, no, tak to jste se tady sešli, to je výborný. A pak vlastně byla taková období, kdy pan Kříž zmizel. A v tu dobu přišel pan Paclík, který vlastně byl takovou záštitou toho týmu a vlastně stal se majitelem a začalo to fungovat tak, že ty hráči prostě
neodcházeli, ale doplňovalo se to mužstvo, no a skončilo to tak, jak jsme se o tom bavili. Já bych jenom přidal jednu historku, protože mám i pár známých v Brně. A vlastně, když jsme hráli před kolo s Kodaní, o tu první ligu mistrů doma na Slavii, na tom stadionu v Praze, kde vlastně se hrála odveta s tou Kodaní, tak už bylo teplo, bylo velký teplo. A já jsem se pak s tím známým bavil a on mi říká, hele, vy jste dali gól z Kodaní a tady normálně celý sídliště křičelo v Brně. Já říkám, tak to je jako super prostě, jak my jsme jakoby dokázali tím, že jsme byli taková ta parta těch odložených jako hráčů nebo těch odřezků takových, prostě se dá dohromady to a myslím si, že spousta těch lidí žilo ten náš příběh jako s náma, no. A souhlasím, já jsem byl jeden z nich, takže jako určitě. Super. A na Slovensku jsme to prežívali, já jsem to těž pamětám. No ne, tak my jsme, já musím říct, že zase to je další věc teda, když už jste se o to přihlásil, tak vás pochválím, ale my jsme měli hroznou kliku a hrozný štěstí na Slováky. Prostě já si nepamatuju, že by tady byl nějakej prostě Slovák, který by nezapadl do té party, jo, a to ani nemusel třeba hrát, ale prostě všichni Slováci, kteří sem přišli, tak prostě byli skvělí jako jak kluci, tak i hráči, jo. Takže jako my myslím si, že Plzeň je s těma Slovákama i vzhledem k tomu, co se teďka děje v Plzni, prostě spjatá a bude to trvat ještě nějakou dobu určitě, no. To ono, jak jsme se bavili o tom, že tím jako žila celá republika, tak ono úplně krásně jako to popíše to, že já vlastně na Českou ligu se koukám jako fakt minimálně, ale v momentě, kdy jsem věděl, že hrála jako tehdejší Plzeň, tak na evropský zápasy to jsem se koukal jako úplně na všechny, ale reálně, když se hrály nějaký větší zápasy, tak jsem se podíval i na Českou ligu právě, ale jenom na zápasy Plzně, což vlastně, protože ono to bylo i hodně kvůli jako hernímu stylu, protože mě bavilo, že hrál se ofenzivní fotbal, dávali se góly. A myslím si, že i jako spoustu diváků to bavilo. Ale ještě jsem k tomu chtěl doplnit, jak moc důležitou úlohu nebo roli měl v tomhle celém Pavel Vrba? No tak jak jsem říkal, já si myslím, že samozřejmě jednoznačně tenhle ten projev toho fotbalu byl v jeho hlavě a byl samozřejmě jedním z těch klíčových lidí, který se na tom podíleli, takže jednoznačně nezanedbatelnou, ale zase já vždycky říkám, že ani jeden člověk by to prostě sám neudělal a to, co jsem říkal, prostě platí o těch všech hráčích, jo. Tam prostě všichni věděli, jakou mají svoji roli v tom mužstvu, jo, a ty hráči, zapomněl jsem ještě třeba na Frantu Reitera, který prostě přišel jako krajní útočník nebo křídlo a nakonec hrál i v reprezentaci v obránce, takže jsme fakt byli naladěný, takže ten Franta podle mě ani nepřemýšlel nad tím, jako jak bude bránit, ale naopak jak bude útočit a jak bude utíkat těm svým útočníkům, než aby se soustředil na to, jak bude bránit, takže my jsme prostě věděli, nebo šli jsme do toho zápasu, že budeme vyhrát a že chceme dávat góly a samozřejmě na začátku, když jsme začínali, tak prostě z toho byli výsledky jako třeba 4-4 nebo myslím si, že dokonce jsme vyhráli jeden zápas 6-2, jo, takže pak trošku samozřejmě jsme to sklidnili a tak nějak ustálili, ale myslím si, že ty lidi prostě tak, jak jste to říkali vy, že ty lidi to prostě muselo bavit, jo, a tam ta ochota těch lidí a ta touha prostě vítězit tam byla tak veliká, že jako si myslím, že spíš ten Pavel to musel brzdit, než aby nás jako k tomu poňoukal, že musíme útočit a to, ale jako samozřejmě já na to vzpomínám skvěle, protože jako hráč v mojí pozici, když má na výběr 4 sprintující hráče, tak je to už kopne každý potom. No a jaký byl vlastně váš vztah s panem Vrbou, protože vy jste byl vlastně pravděpodobně asi nejstarší hráč v kádru. To znamená, že i taková jako trochu prodloužená ruka trenéra na hřišti, tak fungovalo to nějakým takovýmhle způsobem, že třeba i po vás se nějaký pokyny snažilo právě pan Vrba dostat třeba na ostatní hráče?
No, tak já si myslím, že on mi v tomhle tom dával velikou volnost. Já si myslím, že tam byly samozřejmě situace, kdy jsme se o tom bavili, ale na tom hřišti samozřejmě, a teď to vidím i sám z té pozice, že je potom těžký ty hráče usměrnit, pokud ten zápas má nějaký průběh a nějaký tempo, tak je hodně těžký z toho mimo nebo z toho prostoru mimo to hřiště do toho jakoby zasáhnout, a je potřeba prostě tam mít ty hráče, který tu hru usměrnějí, a samozřejmě já jsem na to štěstí, že jsem byl jedním z nich, a my jsme měli prostě to mužstvo složený z hráčů, který nebyli úplně začínající hráči, a myslím si, že jsme si dokázali i na hřišti říct, co je potřeba v průběhu toho zápasu změnit, nebo jestli je potřeba zvolnit nebo přidat naopak, a myslím si, že to mužstvo bylo prostě tak poskládaný, že trenér v tu chvíli, kdy se hrálo, tak už do toho ani moc zasazovat nemusel, kromě toho, že samozřejmě měl na lavici další hráče, který byli schopní ty zápasy rozhodovat i jako střídající hráči. No. Mm-hmm. A ještě potom samozřejmě vy jste vyhráli jakoby tituly z Plzní a celkově i nějaký zápasy v evropské lize. Pamatujete si nějaký jako vtipný historky nebo zajímavý historky, které možná se nedostaly úplně ven a možná je nevíme, a teď jak už nějaký čas uběhl, tak se třeba můžou jako dostat ven. Když jste třeba oslavovali nějaký zápasy nebo klidněji tituly, tak jestli tam je něco takového, zkrátka něco zajímavého pro diváky. Nějaký bulvárek. No, nemusí to konkrétně ani bulvárek, ale zkrátka něco, co se třeba nemohlo dát ven za tu dobu, když jste ještě aktivně hrál. Já si myslím, že teďka už je promlčený to, že v Mariboru, když jsme postoupili po druhý do Ligy mistrů, tak já jsem jel na doping. Šel na doping a za mužstvem jsem přijel podle mě o 2,5 hodiny pozdějiš, a musím říct, že to bylo už tak rozjetý, že jsem jako měl problémy i já do toho naskočit. Ale naskočili jsme do toho tak, že vlastně samozřejmě to bylo až do rána. My jsme vlastně se vraceli až druhý den ráno, a ten návrat byl opravdu těžký, protože samozřejmě jednak zápas s nohou a prohýřená noc, ale myslím si, že v tu chvíli proto všichni měli pochopení. Byla tam manželka s dětma, a myslím si, že na letišti, když jsme odlítali z Mariboru, tak jsem je viděl, nebo myslím si, že jsem je viděl, a byl jsem rád, že tam jsou, že se o ně můžu opřít, a zdaleka jsem nebyl sám. No. Aha. Tak asi tak, no. Okay. A to je pochopitelný, jako vy z toho, ale takže... Já si myslím, že tohle určitě jako pochopitelný je, a prostě zase je to x let zpátky, a myslím si, že prostě, nebo já mám ten názor, že pokud takovýhle úspěch se dostaví, takže že není problém ta oslava, je potřeba vědět, kdy to utnout a kdy se připravit na další zápas. Nebo jiný si myslím, že jsme hráli s Olomoucí a vyhráli jsme 2 nebo 3-1 doma, takže se nic nestalo. Nie ste prvý ani posledný, napríklad Matej Oravec sa nám tiež takto priznal, oni akurát po oslave titulu, myslím, že dostali 6-0, aj ďalší zápas, to už je horšie. No, to se stáva. Vy ste to ešte vykryli fajn. To je pravda. Poďme teda teraz na trénovanie, hráčsku kariéru môžeme uzavrieť. Vy ste začínal ako asistent v Plzni, viedli ste Baník Sokolov v nižšej súťaži, Bečko Plzne, no a od 11.3.2020 ste novým manažérom Šibramu. Čo je ale zaujímavé, je maj a vy ste neodmanažoval ešte ani jeden oficiálny zápas, pretože je pandémia. Ako ste počas týchto 2 mesiacov pracovali s mužstvom? No tak samozřejmě je to specifický, zase vidíte to. Já jsem si naplánoval, že pojedu do Příbramy a za 3 dny hrajem s Baníkem Ostrava. No a už je to skoro přes 2 měsíce a ještě jsme s nima nehráli, takže jako zase to potvrzuje to, že jsem říkal, že v tom fotbale prostě nevíte, dokud to neodehrajete, tak nevíte. Ale samozřejmě to, o tom jsem mluvil na začátku, že vlastně první měsíc jsem tady strávil za barákem se synem, takže těch tréninků bylo dost, ale
co se týká komunikace s tím mužstvem, tak vlastně to bylo všechno přes skupinu na WhatsAppu a byly tam nějaký tréninky samozřejmě, který byly hlavně o kondici a musím říct, že si myslím, že nejsem výjimka, ale že nikdo nevěděl, kdy se začne, takže spíš to bylo takový jakoby udržování a koukání k tomu, že někdo nám řekl, já nevím, teďka plácnu, že 1. května se může začít, takže jsme se chystali tak nějak, že máme třeba, dejme tomu měsíc a půl, no, teď je vlastně pevný datum a samozřejmě ty tréninky už se rozjeli, takže jsme se snažili samozřejmě respektovat ty zákazy a povolení a to znamená, že vlastně to, jak jsem zase říkal na začátku, že pro mě to byla super příprava, protože my jsme vlastně začínali trénovat po těch dvojicích, což bylo v lese nebo roztažený po celém hřišti, takže to nenatrénujete nic. Pak byly vlastně skupinky, tuším, po 6 nebo po 5 nebo něco takového. A teď já nevím, jestli to bylo povolený nebo nepovolený, ale my jsme trénovali, potom vlastně jsme začínali po 5, což znamená, že při 20 členem kádru a 25 hráčích jste na hřišti vlastně 4 nebo 5 hodin dokonce. Takže musím říct, že jsem byl fakt jako fyzicky unavený nebo vyčerpaný, protože jednak já jsem ty hráče toužil poznat, takže to nešlo udělat tak, že se rozprostřeme na 3 hřiště a já si to obejdu a podívám se, jak kdo trénuje, ale chtěl jsem ty kluky prostě poznat, protože většinu z nich jsem osobně neznal a chtěl jsem vědět, jak na tom jsou technicky a charakterově a samozřejmě to nejde poznat ani za měsíc, ale chtěl jsem to prostě co nejrychleji navnímat, no a tohle to byla jediná možnost, jak to dělat, no a vlastně až teďka poslední ten týden nebo 10 dní je to povolený trénovat pohromadě, takže samozřejmě děláme co nejvíc pro to, aby jsme měli, aby jsme se dostali do stavu, že budeme schopni zabojovat o udržení v lize, no. A ještě během té karantény, tak měli jste nějaký třeba videohovory jako společně, anebo třeba individuální rozhovory s hráčema, jestli jste si třeba nevolal aspoň tímhle způsobem, že vlastně si ty hráče, samozřejmě není to osobní kontakt, ale že třeba i tímhle způsobem vlastně to jde nějak, dejme tomu aspoň... Nahradit. No. Děkuju. Jo, ne, v pohodě, jako souhlasím, no a to, co jste říkal, samozřejmě já jsem jako nejradši bych za každým z nich jel, ale nebylo to povolený, takže tady ty videohovory jsme absolvovali, myslím si, takový 2 kola, jo, ale spíš to bylo o tom, jak se mají a kam s nima počítám já a co by bylo dobrý udělat pro sebe a jak to vidím já, některý ty jejich jakoby situace, protože jsem samozřejmě koukal na video, jaký odehráli zápasy, ale bylo to takový, si myslím, i vzhledem k tomu, že oni mě neznali nebo osobně neznali, tak si myslím, že ty kluci samozřejmě se málo kdo otevře a bylo to takový jakoby syrový ty rozhovory přes to video, takže já jsem se sám hrozně těšil na to, až bude možnost prostě toho aspoň trénovat po těch dvojicích a to, abych prostě tam měl ten osobní kontakt, který si myslím, že samozřejmě pro všechny je důležitější než nějaký videohovor. Ako jste už povedal, vy jste vlastně už začali s tréninkom, mali jste, myslím, že už aj nějaký přípravný zápas. Dokážete za taký krátký čas, ještě jak byla i ta karanténa, něco v tom týme herně změnit? Něco přidat do toho týmu vaše, alebo to bude skôr o nějakom psychickom nastavení týmu, že prostě nedarilo se vám a já vás musím nějak motivovat? Tak... Zase určitě mám nějakou filozofii, který věřím, nebo nějaký pohled, jak vidím fotbal, nebo jak bych si představoval, že by to mužstvo pod tím mým vedením jako mělo hrát, ale zase na druhou stranu jsem ve fotbale tak dlouho, že jsem si jistý, že změnit mužstvo za byť jsem u toho mužstva vlastně přes 2 měsíce už, tak dejme tomu za 3 týdny nebo za měsíc na hřišti úplně nejde, ale je tam zase víc fází takových, je to určitě ta fáze té hlavy, kdy já musím přesvědčit ty kluky o tom, že,
že prostě ten fotbal umějí a že není potřeba se bát míče, že je potřeba hrát s tím míčem naopak, když prostě chcete něco udělat. A další fáze je to, že samozřejmě to mužstvo je zvyklý na nějaký styl té hry a my jsme měli vlastně dva přáteláky teďko, byli jsme rozdělení na dvě party. Jeden zápas byl s Vyšehradem a jeden zápas byl s Viktorkou Plzeň, takže ty mužstva byly rozdělený, ale musím říct, že jsme si dělali nějaký rozbor a vlastně nějaký ty věci, jak do ofenzivy, tak do defenzivy se prostě v té hře objevujou a myslím si, že spousta těch hráčů si to uvědomuje, samozřejmě myslím si, že se posuneme, ale taky ptá se mi na to samozřejmě spousta známých a kamarádů a lidí, který to zajímá. Já samozřejmě věřím, že to mužstvo se zlepší, ale na co to bude stačit, já v tuhle chvíli prostě netuším. Mm-hmm. Tak Příbram se nenachádza aktuálně v dobré pozici, to asi nie je tajomstvo, je to prostě fakt. Vy jste tuto prácu prevzal po pánovi Nádvorníkovi vo veľmi zlej pozici. Příbram je posledná, to asi nie je pozícia, na ktorej by chcel manažer prevziať klub. Čím vás oslovili? Ako vás presvedčili, keďže pozíciou v tabulke to asi nebolo? Tak já to beru čistě jako prakticky. Teďka to zhodnotím podle toho, jak jsem nad tím přemýšlel já. V lize je 16 míst trenérských. Jo, v druhé lize je dalších 16 míst. To znamená, že je 32 trenérských postů, který jsou vlastně jako profi. Jo? A já vzhledem k tomu, že v tuhle chvíli ještě vlastně studuju profi licenci, tak pro mě tahle nabídka je vlastně něco, já nevím, k čemu bych to přirovnal, asi jako třeba pro hráče z České ligy, že mu někdo zavolá z Barcelony. Jo, protože v podstatě v Čechách teď plácnu číslo je třeba 300 profesionálních trenérů, možná i víc, který můžou trénovat první a druhou ligu. A tu nabídku jsem dostal já, byť samozřejmě vím, že třeba tu nabídku odmít Karel Jarolím, odmítí Bob Páník, jo, ale pro mě v tuhle chvíli jsem si skládal plusy, což je tohleto, že těch míst je tolik a že to je hodně omezený. Druhá věc je, že já v tom mužstvu znám vlastně trenéra brankářů Romana Pavlíka, který se mnou byl v Plzni, který mimo jiný chytal s Barcelonou doma ten zápas. Měl jsem tu možnost říct si sebou asistenta Petra Grajcera, který už v Příbrami působil jako hráč a teďka se mnou působil vlastně půl roku nebo přes půl roku v Plzni jako hrající asistent. A další věc je, že v tom mužstvu je Míra Slepička, s kterým jsem hrál ve Spartě, a Honza Rezek, který ho znám vlastně od 18 let, který po mým boku vlastně začínal s kariérou a doufám, že teďka po mým boku bude ještě chvilku pokračovat a pak v ní skončí. No. Takže já jsem měl na to, že jsem šel vlastně do nového klubu spoustu takových plusových věcí a samozřejmě s tím možná tak trošku v hlavě si jako ulevit v tom, že jako už to víc zkazit nemůžu. Že vlastně ta pozice je tak špatná, co se týká postavení v tabulce. Bodově si úplně nemyslím, že to je jako ztracený, protože máme 11 zápasů a máme vlastně 3 body na baráž a dalších 8 a 9 na ty barážové místa, které vlastně už potom zaručují normálně přímý zůstat v lize. Takže já si myslím, že se to dá uhrát, pokud se zlepšíme samozřejmě. A pro mě, i kdyby to bylo jenom na těch 11 zápasů, tak prostě já to beru tak, že vždycky jsem chtěl od té doby, co jsem začal trénovat ligu a teď se mi to pravděpodobně příští týden poštěstí. No. Zhodneme sa, že asi priorita je proste zachrániť sa v lige, ale preberali ste pri podpise zmluvy aj plány do budúcnosti, nejaké možno dlhodobé mety a padlo tam aj to, že čo ak Příbram zostupí? Tak jednoznačne sme sa o tom bavili a
Samozřejmě další věc je, kterou jsem taky předtím opomněl, je pan Starka, kterýho znám samozřejmě dlouhý roky a který se netají tím, že mě respektoval jako hráče a jeho syn Honza, který vlastně, nechci říct, že začíná funkcionářskou dráhu, ale myslím si, že prostě to cítí stejně tak jako táta a tyhle ty dva lidi dělají všechno pro to, aby v Příbrami prostě ten fotbal fungoval a jsou to myslím si velký srdcaři, takže jsme se bavili o tom, že to, reálně ta hrozba tam samozřejmě je veliká a že já prostě dostanu smlouvu ještě na další sezonu s tím, že když se spadne, že bude samozřejmě úkol do ligy postoupit, takže tohleto jsme vyřídili v podstatě hned s tím, že samozřejmě všichni věříme, jak já, tak oba pánové Starkové, tak všichni lidi, kteří mají co dočinění s klubem, prostě věříme tomu, že jsme schopní při shodě určitých okolností, ale samozřejmě tou první je to, že zlepšíme naše výkony, tak jsme schopní prostě zabojovat o to, aby jsme v té lize zůstali, no. A dal jste si i vy nějaký svůj osobní cíl, čeho byste chtěl s Příbramí dosáhnout? Ta záchrana samozřejmě to je asi jako největší cíl. Ale ono tak... teoreticky, jenom já to ještě rozvinu, ono teoreticky, i když i v momentě, kdyby se nepodařila ta záchrana, tak vlastně stejně to může být pozitivní z toho pohledu, že získáte vlastně trenérské zkušenosti přímo v lize. Což do budoucna se může hodit a samozřejmě v momentě, z mýho pohledu je hlavně důležitý, že ta smlouva není jenom do konce roku, ale že v momentě, kdy máte i na ten další rok, tak reálně z mýho pohledu, co tak nějak hodnotíme, ať už trenéry nebo celkový koncepce klubu primárně teda v zahraničí, tak z mýho pohledu se až vlastně v druhé sezóně ukáže nějakým způsobem, jak třeba chcete, aby ten tým hrál. Protože za mě osobně jsem neviděl jako nikoho, kdo by během 2-3 měsíců dokázal změnit nějakým způsobem herní styl týmu, aby to reálně jako okamžitě fungovalo. To je podle mě jako nemožný. A to je jedno, jestli je Guardiola, Mourinho, Klopp nebo někdo. Všichni na to potřebují čas. Takže jako, abych to nějak uzavřel, tak z mýho pohledu to teďka do konce sezóny bude hlavně o psychice, ale až příští rok se ukáže, jak vy třeba chcete pracovat s tím týmem, anebo i třeba do budoucna, jak byste chtěli, aby vaše týmy hrály. Jestli s tím souhlasíte, nebo si myslíte, že i krátkodobě je to možný? Tak já bych na tohle mohl odpovědět jednoduše, prostě jednoznačně souhlas, jo. Hmm. A samozřejmě souhlasím s tím, já jsem nikdy v té pozici nebyl, aby se to mužstvo změnilo během měsíce nebo dvou, ale samozřejmě budu dělat všechno pro to, aby ty určitý principy té hry, prostě nějaký ty základy, který by to mužstvo mělo vědět a od nich se odpíchnout, prostě byly a byly tam nějaký jakoby automatizmy těch hráčů, co se týká jak ofenzivy, tak defenzivy a myslím si, že pak už stejně, jak jsem se bavil o tom Pavlovi Urovi, pak stejně to záleží na těch hráčích na tom hřišti, jak jsou schopní v některých těch situacích, které si můžete v tom tréninku jako kamuflovat prostě denodenně, tak potom ta situace v tom zápase prostě přijde a záleží na tom samotném hráči, jak tu situaci vyřeší. Takže souhlas plus tenhle můj dodatek. No. Ok. A ještě taková doplňující otázka k tomu. Ono, bez ohledu na to, jestli se udržíte nebo ne, tak tu příští sezónu půjdete do toho s nějakou jako myšlenkou, že byste chtěl, aby ten tým hrál tím nějakým určitým stylem? A nebo je to, jak už jste teďka říkal, změnit nějaký určitý věci? Samozřejmě je to na hráčích, na těch to bude vždycky a ty to rozhodují ty zápasy ve finále. Ale jestli třeba ten příští rok, protože bude předsezónní příprava, bude více času a tak dále. Nebude. Tak, no, takhle. Nebude vlastně. Ale během té sezóny bude i tak, jakože víc už času, protože bude jakoby celá sezóna. Jasně. Tak jestli potom je tam, dejme tomu, že teďka máte nějaký hráče, nemůžete nikoho koupit, a vůbec mi nejde o jména, ale jde mi spíš o to, že třeba příští rok byste možná chtěl hrát jiný styl fotbalu, a na to třeba budete potřebovat nějaký jiný hráče. Tak jestli jako nad tím přemýšlíte i jako takovýmhle způsobem, anebo teďka primární je ta záchrana a po sezóně se bude řešit to, co bude.
No, tak jednoznačně zase souhlasím s tím, že bych chtěl pokračovat v tom nastaveném stylu jako té práce s těma klukama, hodně jako takových jako individuálních věcí, kdy prostě, aby ty hráči věděli to, co dělají na těch postech, a je vlastně jedno, jestli tam, řeknu takový to klasický český, je jedno, jestli tam bude Petr nebo Pavel, ale aby ty základy toho postu prostě byly stejný, aby já vždycky říkám, aby levý křídlo vědělo, co bude dělat pravý v obránce v tu chvíli. Jo? A myslím si, že to je veliký základ k tomu, aby to mužstvo se někam mohlo posunout, aby vědělo, co prostě bude v té dané chvíli následovat, a zase je to jedno, jestli to je dozadu nebo dopředu. Takže já určitě, jak jsem říkal předtím, mám nějakou představu o tom, jak by to mělo vypadat, ale samozřejmě jsem na začátku té trenérské kariéry a určitě si netroufám říct, že to všechno umím a znám, a myslím si, co jsem tak měl možnost číst knížky od hodně známějších a úspěšnějších kolegů, tak vlastně každý se vyvíjí a každý, když se za sebou ohlídne, tak třeba zjistí, že mohl tu věc udělat jinak, aby ten výsledek přišel daleko dřív. Takže já si troufnu říct, že nechci ani nikoho kopírovat, protože prostě těch stylů a systémů je tolik, že vlastně nemusí vyhovovat všem. A já prostě si troufnu říct, že bych jako hlavní takové jedna z těch hlavních věcí je to, aby to, co jsem říkal, aby prostě ty hráči věděli, co se pravděpodobně na tom hřišti stane, a byli o tu myšlenku dřív. A pak samozřejmě záleží na tom, to, co jste taky říkal, že prostě ty hráči, který pak to mají aplikovat v té samotné hře, v tom samotném zápase, v té jednotlivé situaci, prostě musí mít kvalitu, a pak záleží na tom, jaký má ten klub možnosti si ty hráče dovolit. A druhá věc je, jak ty hráče prostě sbírá nebo skautuje a jak je dokáže přivést samozřejmě. Jo. Někdy prostě máte štěstí na to, že najdete hráče, který ho všichni odstrčili už a nikdo mu nevěří, a vy mu tu důvěru dáte a on vám to potom vrátí. Nebo naopak hráč, který začíná, který je na nějaký cestě někam vejš a prostě nemohl se dlouhodobě prosadit, a vy třeba ho znáte z nějakého předešlého působení, a ty hráči vám to prostě vrátí. Myslím si, že na této úrovni těch klubů, jako je Příbram, jako jsou třeba Budějovice, nebo v tuhle chvíli třeba Teplice, Zlín, tak je to prostě o tom, abyste našli ty hráče, který prostě se můžou zlepšit, a ty vám pak pomůžou. Samozřejmě potřeba tam mít zkušenost v tom ústu, což si myslím, že v Příbrami je, ale vždycky je potřeba to doplnit hráčema, který prostě už tu kvalitu má a který se ještě můžou zlepšit. No. A taková možná zpráva pro kluky z akademie, tak je pro vás důležitá i akademie a máte v plánu třeba koukat se i víc na ty mladý kluky, dávat třeba právě šanci klukům, který nebude potřeba za ně platit žádný velký částky? Ale samozřejmě je to zase risk, když dáte šanci někomu mladýmu, nemusí to vyjít, ta kritika je potom větší, tak jaký je, samozřejmě zase nevíme, nemůžeme plánovat úplně konkrétně do budoucna, ale takhle nějak předběžně, jestli plánujete třeba i nějakým mladým klukům dát šanci, třeba už jste i někoho viděli, nějaký zprávy, že někdo třeba z těch mladých kluků z akademie má ten potenciál dostat se do prvního týmu? No tak jednoznačně tohle musí být cesta i těch menších klubů, to je jasný, a stejně tak tomu je i v Příbrami, ale mám k tomu jednu připomínku, že těm klukům to nesmí, nebo nemělo by jim to spadnout do klína jenom proto, že jsou mladí. Jo, já si myslím, že prostě musí mít jednoznačně, nechci říct jako kvalitu, protože ta kvalita u těch mladých hráčů samozřejmě je trošku jako pofiderní slovo, si myslím, protože kdyby ty hráči měli kvalitu, tak samozřejmě už v tom prvním týmu budou, ale měli by mít nějakou přednost, kterou je možný rozvíjet a na který se dá pracovat, a pro mě hlavní slovo, nebo dvě slova řeknu, je to ten charakter a to srdce. Když vidím, že ten kluk prostě má to v sobě, a já to říkám mým hráčům
vždycky mě jedno, jestli mu je fakt jako 18, nebo mu bude 30, nebo mu bude 38. A když uvidím, že ten kluk nemá to srdce, tak u mě má hodně těžkou pozici potom. A naopak, když vidím, že ten kluk má ten charakter, že prostě není spokojený s tím, že se mu nedaří, není spokojený, když prohrává, tak vidím, že to je ten takový ten klasický vítězný typ a že je schopný pro tu výhru, byť třeba může mít nějaký technický nedostatek, tak prostě pro to mužstvo schopný se rozkrájet a pro to, aby vyhrál, je schopný udělat všechno a to jsou hráči, který já prostě hledám a který já chci mít vždycky v mužstvu. Ještě to určitě souhlasím. A teď jenom bych ještě trošku odbočil, vrátil bych se jakoby k Příbrami. A co se týče, dejme tomu, nějakých tréninků, který zatím jich teda nebylo tolik, ale řešili jste třeba i s vedením, jestli se jako natáčí tréninky a potom zpětně, jestli nějakým způsobem analyzujete. Protože já vím, že tohle se děje ve větších klubech, ale nevím, jestli právě na úrovni jako druhé poloviny tabulky v České lize, jestli se něco takového řeší, že se natáčí tréninky a potom zpětně se to analyzuje, protože přece jenom koukáte na ty hráče, vidíte něco, ale na videu, když si můžete každýho přiblížit, stopnout, tak můžete vidět úplně jiné věci. Tak jestli tohle je taky ve finančních možnostech, anebo to se vůbec neřeší? Zase jednoznačně souhlas. Vy jste podle mě kamarád Tondy Plachýho, ne? Co mě učí na licenci, nejste. Nevím, ale budu ho pozdravovat. Ne, neznám. Tak samozřejmě teďka si myslím, že tohleto dělají všichni. Samozřejmě nenatáčíme každý trénink, ale vlastně za ten měsíc si troufnu říct, že máme natočený čtyři nějaký tréninky a samozřejmě, že tam vidíte přesně tak ty věci, to, co jste říkal, vidíte věci, které vám unikají a které ani v podstatě není možný stihnout. Mm-hmm. A další věc je, že i ty hráči, když ví, že tam ta kamera někde je a ona v podstatě ani nemusí být puštěná, tak to na ně vytváří prostě tlak. Jo, pro mě velká změna tady v Příbrami je, že vlastně jsme tam vlastně čtyři trenéři plus ještě vlastně trenér kondiční, takže kolem těch hráčů pořád někdo je. Jo, takže ty hráči, nechci říct, že jsou kontrolovaný, ale ten dohled tam prostě je v jakýkoliv situaci, ať už je to rozcvička nebo nějaký přihrávky, tak samozřejmě ta hra. A musím říct, že jsou hráči, kteří i pod tímhletím dohledem jsou schopní jako něco ošvindlovat. Jo? A nemyslím si, že to je jenom v Příbrami, ale že prostě ty typy těch hráčů jsou v každém mužstvu. Že okamžitě, jak nejsou pod dohledem, tak prostě jako si tu úlevu hledají. Ale je pravda, že každý to video v sobě má spoustu věcí, které jako za normálních okolností v průběhu tréninku nejde vidět. Není to, myslím si, otázka financí. Teďka Adrián Gula samozřejmě jsou v Plzni se svýma trenérama, mají tam samozřejmě nesrovnatelně lepší podmínky pro to video si točit a analyzovat, ale myslím si, že samozřejmě pokud pomineme tu kvalitu toho videa a vejšku, odkud se to natáčí, tak samozřejmě i my z toho pohledu, dejme tomu, na tom tréninkovém hřišti, já nevím, jestli to je 3-4 metry jakoby nad hřištěm ten pohled, tak to stačí k tomu, aby jsme si nějaký věci jakoby rozebrali a ukázali. No. Okay. Jinak, pojď. Můžem já? Praže, ty si už načrtol nejaké finančné možnosti Příbrami. Pán Horvát, vy ste povedali, už niečo načrtli vlastne o tých prestupoch. Ja sa ešte vrátim k tej zmluve. Ak ste ju podpisoval, dostali ste už možno nejaký rozpočet, s ktorým budete môcť v lete pracovať? Viete približne, do čoho sa môžete pustiť v nakupovaní hráčov? Tak spíš jsme se bavili o tom, který hráči jsou na hostování z obcí, který hráči by mě už v tuhle chvíli zajímali,
a který samozřejmě v létě pravděpodobně skončí. Takže to je asi první krok. Pak je tam možnost samozřejmě odletět se podívat na hráče z jiných zemí, který nejsou tak drahý a který vlastně můžou přiletět i třeba jenom na zkoušku nějakou kratší, byť já nejsem toho příznivec, protože si myslím, že 14-denní zkouška nemůže jednoznačně o tom hráči nic ukázat, protože to by muselo být fakt jako nadstandardní hráč, aby v novém prostředí s novýma spoluhráčema v zemi, kde se nedomluví, prostě ukázal to, že je okamžitě jako ho pojďte mě vzít, protože já jsem fakt dobrý, tak si myslím, že to je jako náhoda, ale to, že někdo přijede na nějaký měsíční test, si myslím, že je super. Musím říct, že teďka v tuhle chvíli máme v Příbrami tři kluky, který jsem vedl v Bčku Plzně a ukazují se ve velmi dobrém světle a myslím si, že si jako hlasitě říkají o to, aby tady v Příbrami třeba od léta mohli být v kádru, takže i touhle cestou si myslím, že se jako budeme ubírat, ale konkrétní částky, to jsme se určitě nebavili. Mm-hmm. Já jenom ohledně toho hledání těch přestupů nebo těch nových hráčů, tak řešilo se nějakým způsobem i práce jako s datama, protože dneska už víme, a zase je to otázka finančních možností, protože já nevím, jak moc se tohle pohybuje nebo v jakých částkách se to pohybuje, ale co jsem se třeba právě bavil s klukama, třeba co něco podobného, jako mi dělají v Anglii, tak oni mají tu možnost bavit se s týmama třeba v druhý anglický lize nebo v druhý německý lize a tak dále. A tam se hodně využívají data. To znamená, že jasně, jedna věc je skautování, podívat se na ty místa, kde ty třeba hráči můžete sehnat levněji, ale zároveň dneska už jsou jakoby databáze, ve kterých vidíte, v čem ten hráč vyniká. Například, když budete, jdeme tomu hledat ofenzivního záložníka, zkrátka útočníkům nebude nikdo vytvářet šanci a budete potřebovat někoho, kdo zkrátka je vytvoří. Třeba na tom není tak dobře defenzivně, ale je to kreativní fotbalista, který dokáže ty šance vytvořit, dokáže tam dát tu finální přihrávku. Tak něco podobného se dá najít přes data. Že ten hráč třeba jako finální produkt nebude dokonalej, ale v tom herním stylu může sedět dobře. Tak jestli třeba i data jsou nějaká cesta, nad kterou třeba přemýšlíte, nebo jste se o ní třeba nějak bavili v klubu, nebo je to úplně mimo třeba finančně? Tak musím říct, že o tomhle jsme se teda nebavili. Musím říct, že i pro mě je tohleto jakoby novinka a budu chtít se určitě na to podívat, protože samozřejmě je to hodně zajímavý, ale zase já trošku přidám svůj pohled. Já jsem spíš jako, nechci říct skeptický, ale furt jsou to jenom takový jako čísla. Jo. Já prostě mám takový jako pocit, že někdy potřebujete nebo vám tyhle ty statistiky vytáhnou čísla jenom, který chcete vidět a naopak vám malinko schovají ty čísla, který jako to, co jste tam zmínil, jo, že třeba ten hráč je super jako nadstandardní, já nevím, teď plácnu kope super rohy, jo, ale vlastně jako to využití další, nebo jo, to, co já bych od toho čekal, zase ten charakter toho hráče mi to neukáže. Určitě. Jo, takže já nechci říct, že jsem jako skeptik, ale pro mě třeba musím říct, že daleko víc teďka přemýšlím kolikrát nad statistikama, jo, nad statistikama, odkaď padají góly, odkaď přichází nebezpečí, kde je nejvíc ztrát míčů a takhle třeba něco takového. Takže jako určitě netvrdím, že jsem úplně nějaký jako maniak v tom, že bych hledal, sbíral data, ale nejsem k ním slepej, ale je to pro mě furt jenom pomůcka taková, že spíš dám na ten svůj jako pohled na toho hráče, jak se jeví mě pro ten tým a co je schopný prostě dát tomu týmu mimo ty svoje jakoby silné stránky. No. S tím určitě souhlasím. Oni nikdy statistiky nemůžou ukázat úplně všechno. Nikdy neukážou charakter hráče. Ten zkrátka změřit nejde. Nikdy neukážou, jak se ten hráč aklimatizuje v nový zemi, pokud je to cizinec. To jsou zkrátka faktory, které prakticky ani nejdou zjistit.
ale dneska už jsou právě i ty statistiky na, na takový úrovni, že právě už se řeší. Nejenom kolik má asistencí, kolik má gólů nebo kolik má vytvořených šancí, což jsou nějaký základní prvky, ale zároveň právě v jakých prostorech ztrácí míče, v jakých prostorech, odkud ty šance dokáže vytvářet. Je to zkrátka, že si nabíhá skřídla nebo to dělá z prostředka, nebo naopak, ono to může být právě hodně o tom, že dejme tomu hráč má 40 vytvořených šancí, ale když se na to podíváte právě víc detailně, tak on jich může mít 35 ze standardek. A reálně zjistíte, že na hřišti, kde ho potřebujete nejvíc, tak tam už ty asistence, nebo ne asistence, ale vytvořený šance třeba nemá. Takže dneska už jsou ty statistiky jako hodně, hodně detailní. My to tady právě v podcastech řešíme prakticky pořád, ale samozřejmě se zase bavíme úplně o jiný úrovni, že my řešíme tady jako ty největší kluby na světě, ale že ve světě je to jako hodně velký téma. A vlastně už to začíná, nebo zachází i do toho bodu, že hráči se, některý hráči se radí o přestupech s lidma, který řeší statistiky. Například Memphis Depay, kterýmu se vlastně nepodařilo angažmá v Manchester United, zatímco s Nizozemskem byl skvělej, přestoupil do United, tam se mu nedařilo, tak on byl vlastně jako možná to byl už někdo dřív před ním, ale on byl oficiálně první fotbalista, který se rozhodl o dalším přestupu podle statistik. On měl nabídky z několika různých klubů, ale lidi, který dělají data jako v Nizozemsku, tak mu doporučili, že Lyon by byl pro něj nejlepší volba. Co se týče herního stylu, co se týče, kdo je tam na levém křídle, co se týče trenéra, jakou by tam asi měl roli. A oni mu nějakým způsobem doporučili, kde by pravděpodobně měl největší šanci na úspěch a na jeho jako kariéru. Samozřejmě on jim řekl nějaké věci, co by on chtěl, ale mluvil, když to řeknu, fotbalštinou. On jako nerozumí datum jako fotbalista, takže on jim řekl, chci do klubu, který hraje evropský poháry, chci, aby to bylo v top 5 ligách a chci, abych mohl hrát, abych měl volnost na hřišti. Což v datech znamená, hledáme trenéra, který dá ofenzivním hráčům volnost, hledáme klub, který ho dokáže i samozřejmě zaplatit. A takhle těch dat tam samozřejmě bylo víc, my jsme o tom dělali hodinový podcast, takže to je zase jako na deal. Ale ve zkratce, že i s těma datama už se dá pracovat dneska mnohem víc, než jenom třeba góly, asistence. A my právě, co jsme takhle jako s Vilkem zachytili, že zatím je možný, že se o tom nemluví, ale my jsme to jako zatím právě nezachytili, že třeba v Čechách by se něco podobného praktikovalo. Takže aspoň takovýmhle způsobem se to snažíme předávat. Jo, to zase, no, jako to je skvělý samozřejmě, jo. Já jako jednak si myslím, že nechci říct, že to není v možnostech některých klubů, ale samozřejmě musíte mít na to člověka, který tohle to všechno bude sbírat ty data jednoznačně. Určitě. A druhá věc je ta důvěra v to. Jo, já si myslím, že zase já neříkám, že bych nebyl příznivec toho, ale prostě zase pak, já nevím teď, jo, já nevím, jaký je Depay. Jestli je to egoista, jestli řve celou dobu v šatně, jestli si zpívá celou dobu v šatně, nebo je sticha, jo, já nevím teď, jo, my ho doporučíme, nebo mě ho někdo doporučí a řekne mi, hele, on má tohle, to je super, jo, a já ho pak vezmu do šatny a on za 14 dní třeba začne všechny slušně řečeno štvát, jo, a já zase jako pro mě ta pravda prostě, taky zase takový kliše, ale je to tak prostě, jo, ta pravda prostě leží na hřišti, samozřejmě u hráče, který vám bude rozhodovat zápasy, tak jako Depay rozhoduje zápasy, tak prostě přivřete oči nad spoustou věcí. No, ale pro, myslím si, že pro nás teďka v tuhle chvíli, jako já budu konkrétní v Příbrami, jednoznačně je to nereální, protože toho člověka samozřejmě musíte mít, dát mu tu techniku a zaplatit ho, že? Určitě. Finančně to určitě není jako levná záležitost. Já bych řekl ještě jeden příběh, já jsem byl nedávno s malým na turnaji v Německu, kde byla Chelsea a ty tam vlastně měli svýho videoanalytika, jo, v U12, takže to jenom dokládá to že vlastně samozřejmě my si to jako Češi natočíme si to sami na handy kameru a Chelsea v U12 má videoanalytika, který s nima rozebírá s těma klukama, hráčema halovej turnaj, který ani není jako
není jako na normálním rozestavení, je to 4 plus 1 a stejně se tam s nima o tom baví a ukazuje jim to a to, takže jako i v tomhletom prostě si myslím, že už teďka samozřejmě máme handicap, ale myslím si, že zase máme natolik jako schopný lidi a chytrý lidi, kteří pokud tu šanci dostanou, tak spousta těch i bývalých hráčů by se tomuhle ráda věnovala a myslím si, že by proto měla i vlohy. No. Uh-huh. Uh-huh. Inak z toho, čo hovoríte, mi tak vyplýva, že asi chcete mať nad prestupmi takéto finálne slovo. Že možno vám skauti dajú informácie, odporúčania a tak, ale asi toho hráča musíte odklepnúť vy. Nešli by ste asi do takého nákupu, že ani som ho nikdy nevidel, ale OK, kúpili sme ho. Tak to si myslím, že už ani v této době jako moc nejde, že většinou toho hráče někdo zná. Jo? A teď samozřejmě se nebavím o hráčích z Afriky nebo z Asie, který samozřejmě vám přivezou sestřihanou ukázku toho, jak je skvělej, že jo, a vy řeknete, dobře, tady máte milion a my ho berem, to samozřejmě je nesmysl, ale co se týká, myslím si, tady Evropy, tak ty hráči mají nějaký svoje PR-ko, teda PR-ko, CV-čko a tam prostě zjistíte ten základ a většinou, nevím, já si troufnu říct, že znám někoho v Chorvatsku, kdo mi řekne o hráči něco, znám určitě v Německu, znám v Portugalsku, budu teďka řeknu v Belgii, třeba jsou prostě lidi, který mi můžou zjistit informace o různých hráčích, takže samozřejmě ty informace je potřeba sbírat a tady v Čechách by to mělo být automatický, že vlastně o tom hráči byste měl vědět všechno od zdravotního stavu přes technické dovednosti, přes to, s kým chodí nebo kolik má dětí a tak. No. Takže tohle to si myslím, že jako máme zmapovaný, ale ty věci, o kterých jsme mluvili před chvilkou, si myslím, že tady v tuhle chvíli zatím nejsou a troufnu si říct, že možná budou u těch tří top klubů teďka českých, který v současnosti jsou a ten zbytek na to budeme muset ještě čekat. No. Mm-hmm. Ale nechci být pesimista. Jako. Chápu. Ne, jenom ono to byla spíš otázka, jestli se jakoby tímhle způsobem, jestli se o tom ani třeba baví nebo tak, ale chápu, já jsem si i, nebo nějakou podobnou odpověď jsem i očekával. Mm-hmm. Takže v pohodě. Každopádně je to asi všechno. Možná na závěr, jestli chcete vy něco vzkázat fotbalovým fanouškům, nebo možná i fanouškům přímo Příbramy, který se na tohle možná budou dívat, tak jestli něco na závěr, co chcete vzkázat? Tak já bych vzkázal obecně fotbalovým fanouškům, že já osobně se strašně fakt jako hodně těším, až to začne a až já budu účastníkem toho, co se bude dít a věřím, že všichni ty fanoušci se těší stejně jako já, protože myslím si, že tenhle ten život bez toho fotbalu živýho byl pro nás, pro všechny fakt jako těžký. A co se týká příbramských fanoušků, tak jim nemůžu slíbit záchranu, ale slíbím jim, že všichni ty lidi, kteří se mnou v tuhle chvíli pracují, tak proto budou dělat všechno, aby jsme se zachránili a věřím tomu, že budeme úspěšní. A i kdyby jsme úspěšní nebyli, tak budeme mít čistý svědomí, že jsme proto udělali všechno. My vám budeme 26. držať palce, hráte s Baníkom, tak veríme, že to zvládnete a že sa zachránite. Děkujeme, no. Děkujeme. Budeme dělat všechno. Já nemám jako obavu. Já prostě jsem přesvědčený, že se zlepšíme a jak jsem říkal na začátku, uvidíme, na co to bude stačit. Tak jo, tak my vám děkujeme, že jste přijal pozvání. Bylo to pro nás čest, protože, jak už jsme říkali, sledovali jsme vás jako fotbalistu. Mm. Takže moc děkujeme, že jste přijal naše pozvání. Já děkuju za pozvání a třeba se někdy uvidíme naživo. No. Dobře, budeme jenom rádi. Tak ať jo, se vám daří. Mějte se. Mějte se. A pro vás, pro fanoušky, mějte se přesně tak, jak chcete a vidíme se u dalšího videa. Ahoj. A už to můžu vypnout, jo? Tu pauzu? Jo, já tady mám pauzu teda.